Takže dobrý den, vítám vás opět na stavbě rekonstrukce a přístavba sportovní haly Chrudim, první etapa. Za posledních 14 dní je vidět nejenom posun na stavbě, ale i posun v projektu a v dokladové části. Na stavbě zhotovitel zabetonoval strop nad druhým nadzemním podlažím minulý čtvrtek, celkem 65 kubíků betonové směsi. A dnes jsme tady měli zástupce subdodavatelské firmy, která bude provádět jednak pro elektrárny Opatovice horkovod a jednak pro nás bude provádět přípojku vody do Giršova domu. Tyto práce začnou 8. srpna a skončí 31.8. Zároveň 8. srpna budou zahájeny práce na dodávce a montáži stropních dřevěných vazníků na SO 02 přístavba sportovní haly a měly by probíhat zhruba 4 až 5 dnů. V současné době projednáváme technologický postup, včetně BOZP. Na jednotlivých objektech dále probíhají samozřejmě stavební práce. Na SO 02 zdíme příčky, SO 01 repasujeme a natíráme stropní ocelovou konstrukci. V Tyršově domě máme položenou již ležatou kanalizaci a probíhají výkopy pro kolektor. V té dokladové a projektové části samozřejmě probíráme úpravy, které pro nás přináší již zpracovaná studie dalších etap, to je rekonstrukce nároží Tyršova domu a parkovací dům. Čili to pro nás již má dneska dopady do tohoto projektu. A vedle toho intenzivně již vzorkujeme jednotlivé prvky do naší stavby, ať už se jedná o hliníkové výplně vnějších a vnitřních otvorů, jak klasické, tak protipožární, ať už se jedná o klima jednotky a vzduchotechniku, nebo se jedná o sanitární vybavení. Vedle toho provozovatel intenzivně jedná o rekonstrukci tribuny a osazení nových sedaček, což, jak už jsem říkal dříve, není součástí tohoto projektu, ale bude do tohoto projektu zahrnuto. Vizualizace hotelové části je již v nějakém pracovním vydání, ale dopracovávají se ještě detaily. Myslím si, že otázka na tyhle další etapy a na tu vizualizaci by měla směřovat na vedení města. Nicméně víme, že třeba v tom nároží se budou opakovat architektonické prvky, také jaké máme my na SO 02 přístavba sportovní haly, že se tam budou opakovat architekty ty obrácené Y-nové rámy. A ta vizualizace jednotlivých etap je v nějakém pracovním tvaru před dokončením a směřoval bych otázky na vedení města. A pane starosto, před několika desítkami hodin se vlastně v éteru objevily první obrázky studie sportovní haly té druhé etapy, to znamená toho stávajícího ubytovacího prostoru a sokolovny.
je vidět, že se tam skutečně asi sešly zájmy architekta, města, ale také památkářů, což jsou tři důležité instituce, které se musí domluvit, aby to mohlo vzniknout. Jak to tady bude probíhat? Zjistili jsme, že vlastně to stávající zařízení se zbourá. Ano, ta diskuze byla poměrně rozsáhlá. Udělal jsem k tomu pro zastupitele seminář, udělám ještě druhý seminář pro zastupitele, kde jim chceme představit to finále. Ta studie existuje, už ji máme hotovou, od architektů odevzdanou a zvažovalo se, co vlastně s celým tím zbytkem areálu, jak s tím naložit co nejhospodárněji. Sport Hotel byl vyhodnocen jako budova, která z hlediska architektonického a památkářského, tak jak nyní existuje, nemá žádnou cenu. A vzhledem k tomu, že tam jsou různé schody, že je vlhká ta budova a podobně, tak architektům a projektantům přišlo jako nejlepší řešení zbourat a postavit místo toho zcela novou budovu. Já jsem tedy doufal, že to bude trošku připomínat ten původní sokolský styl, mně by se líbila tam vrátit ta kopule původní, nicméně většinový názor je udělat to moderní, tak jak je to v té studii, takže by tam měl vyrůst úplně nový sport hotel spolu se vstupem. Co se týče Tyršova domu, tam by částečně měly zůstat zachovány sporty, jako třeba ping-pong a podobně. Pro sokoly by tam měl být prostor, kde se mohou scházet, síň slávy a podobně. Částečně bude využít i jako restaurace, respektive občerstvení, tak jak ten bufet známe, měl by tam být i venkovní balkón, propojení s Tyršovým domem, samozřejmě výtahy, nové schodiště a podobně. No a co se týká toho prostoru za sportovní halou, jak je dnes částečně parkoviště, částečně zařízení staveniště pro tu probíhající rekonstrukci, tam by měl vzniknout třípatrový parkovací dům, kdy ještě na jeho střeše by měly být hřiště volně přístupné z Michalského parku. Předpokládáme i vlastně využití toho dvora mezi halou a Tyršovým domem, které vytvořilo vlastně zázemí pro tu halu a parkování zaměstnanců a podobně. Pane starosto, je to běh na takovou středně dlouhou trať nějakých 1500 metrů v terminologii sportovní. To znamená, budou se tam pravděpodobně překrývat dvě volební období minimálně. A jak to chcete řešit po stránce finanční? Slyšeli jsme, že bude potřeba poměrně dost peněz, zhruba 250 milionů. Tak ty částky se liší. Berte to tak, že je hotová v tuto chvíli architektonická studie. Není projekt, není vysoutěženo, takže těžko říct, kolik ta finální cena bude. Jenom pro představu, u první etapy se předpokládal náklad až 150 milionů korun. Dostali jsme se na 110. Takže když bych to takto vzal i s tou druhou etapou, tak to třeba bude 200, ale opravdu jsou jenom hrubé odhady. Samozřejmě rozpočet města něco dovoluje, budeme si asi na něco muset vzít úvěr. Asi není úplně bez zajímavosti, že sport hotel, tak jak je dneska ve stavu, vlastně už by neměl být otevřen, ani až bude ta první etapa hotová, víceméně by tam třeba s ročním rozestupem měla navázat etapa dvě právě demolící toho sport hotelu. Samozřejmě pro město Chrudim je to velká částka, těžko zvládnutelná z běžného, vůbec ne ani jednotlivého rozpočtu, ale z několika rozpočtů, takže to financování bude určitě jak z příjmu, které město má, tak z úvěru, tak vlastně z dalších věcí, třeba z rozpočtu právě sportovních areálů na to vybavení a podobně. Nicméně si troufám tvrdit, že to potřeba udělat. Slyšel jsem tady spousty názorů sportovců, kteří na jednu stranu říkají, zrekonstruujme sportovní halu, ať je to pěkné, ať to hlavně slouží. A na druhou stranu jsem tady měl několik sportovců, kteří říkají, no tím, že jste nám zavřeli teď sportovní halu na rekonstrukci, tak my nemáme kde sportovat. Těm jsem říkal, heleďte se, ano, ono, kdo nic nedělá, nic neskazí, mohli jsme to nechat dál v provozu, až by třeba praskla kanalizace, tak to zavřít a říct, hele, chtěli jste sportovat, nechtěli jste halu rekonstruovat, teď ji bohužel z technických důvodů musíme zavřít. To jsme samozřejmě nechtěli, proto teď děláme tu první etapu a je potřeba říct, že až se bude dělat ta druhá etapa, takže ta první část, která se teď zrekonstruuje, to je z šatny, roste tam nová tělocvična, vlastně ta sportovní hala, tak to už nebude potřeba zavírat a bude to dál sloužit v
sportovcům během provozu i během provádění té druhé etapy. Inžiné, právě jste vyšel z radnice, kde jste měli vlastně poradu po kontrolním dnu, co se na stavbě chrudimské sportovní haly právě děje. Dobrý den, tak kontrolní den se vždy odehrává v první části na stavbě, ve druhé části se potom odehrává tady na radnici ve třetím patře v zasedací místnosti odboru investic. Na stavbě probíhají práce na plné pecky. SO 01 rekonstrukce sportovní, stávající sportovní haly, probíhá repase ocelových konstrukcí, nátěry stropních konstrukcí, výzdívky a začínají zde působit řemesla. SO 02 v pondělí, úterý se nám podařilo, nebo zhotoviteli se podařilo namontovat stropní vazníky na halu. Jedná se o stropní vazníky, dřevěné stropní vazníky lepené z takzvaného nekonečného profilu. A budou pokračovat práce nad betonávky sloupu nad těmito vazníky a
bednění a výstuž věnce, který potom tyto vazníky spojí. V současnosti jsou ty vazníky chráněny za větrovací dřevěnou konstrukcí, která potom bude po vyzrání obvodového betonového věnce bude odstraněna. Začínají už zde probíhat řemesla, drážkuje se pro rozvody zdravotně technologické instalace, drážkuje se pro rozvody elektro a další. Projednáváme s architektem už i vizualizace interiéru, povrchové úpravy a tak dále. Co se týká SO03, tak tady začínáme zítra montovat ve dvorním traktu kolektor pro propojení jednotlivých objektů. Do Piršova domu probíhají nebo jsou před dokončením práce na horkovodní a vodovodní přípojce. Tyto jsou provedeny, nyní probíhá geodetické zaměření a postupné hutnění a postupné zásypy.